Dámy a pánové, naším dalším hostem je Luděk Fiala. Šárka, vám dám takhle. Pardon. Pan doktor Fiala, já to řeknu stručně, ale on toho dělá hodně, opravdu hodně. On je pan doktor, spisovatel, byl i politik kdysi. Co ještě? A, no, spisovatel jsem říkal, učí profesor. Docent, pane. Docent. Ano. No, ale příští rok to bude třeba profesor, že? Příští rok to třeba bude profesor. A to v oboru, který mě ohromně zajímá, letat od dětství, to mám rád, gynekologie a sexologie. Ano. Došly skleničky. Já vám můžem dát jednu po bráchovi. Dejte po bráchovi, no, potom nejmladší. Chcete, pán docent, ano. Po bubeníkovi alebo po gitaristovi chcete? Tak, a já tady panu. Děkuji, jste velice laskav, no, ale, no, ale vy se věnujete vlastně právě tomu, co teď jaksi celosvětově tou společností taky hejbe, ty sexuální proměny jsou poměrně razantní teď, ne? Ano. Já chvílema se úplně bojím, že jsem jako ze hry. Může to přijít v kteroukoliv dobu, samozřejmě, ale my jsme si už v zákulisí povídali o něčem trošku jiném tedy, abych prozradil, jenom... Ne. Ona samozřejmě také hýbe i pornografie, ale ano, k té se určitě dostaneme také. Pornografie je dneska základ. Ano, to je základ všeho, že? Takže jsem dělal takovou malou přednášku. Jo, byste, kluci, se ptali na nějaký odkazy. Ne, brácho. Aha, ono to může být tím, že mu nejde Wi-Fi taky. To jako. Pane Krauzi, ta otázka samozřejmě je velmi široká, je to opravdu na delší povídání. No, ale myslím, ty takový ty výrazný proměny, které se odehrávají, tak vy jako člověk, který je první na ráně, tak to asi vnímáte jinak než my, co se to občas dočtem, nebo jasně, dostaneme ale nějakou informaci. Určitě nejsme první na ráně, víte? Ne. První na ráně jsou většinou rodiče. Jo, takhle, to asi jo. A to někdy bývá velký šok. Ano. A musím říct, že skutečně přichází spousta nejrůznějších pacientů, klientů, kteří jsou ve věku třeba 5-6 let, takže ještě nenastoupili na školní docházku. 5-6 let? Ano, slyšíte správně. A pak samozřejmě taková druhá skupina jsou ty kategorie, řekněme, od těch 16 do 18. A pak je to tady říkáte 5-6 let, tak přijdou s čím? Že budou si myslí, že jsou jiného pohlaví. Že jsou jiného pohlaví. Jo. Přesně tak. Opravdu to takhle je. Takže je to velký problém, protože pochopitelně, asi víte, není žádným tajemstvím, že nám chybí dětští psychiatři, máme jich velmi málo, a dětští psychologové. No a z hlediska té sexuality, tam se taky odehrávají ohromné změny, tak tam to vypadá, že už to bude končit nějak, nebo co? No, tak... Ono se to neřív dostalo jako do aerobiku a do takové jako polojógy, a teď to jako končí už nějak. Ty chlapi jsou stejně neplodní, takže ono nebo co jde taky, že jo? Pořád se o tom polemizuje, jestli to tak je, nebo není. No, to jsem se chtěl zeptat právě. Sexologický ústav je, ne že bych si ohříval polivčičku, ale je jeden z nejstarších ústavů vůbec v Evropě, a musím říct, že jestli umíme něco dobře dělat, kromě teda těch transgenderů a jiných, tak umíme také vyšetřovat spermiogramy, umíme dělat velmi kvalitní vyšetření plodnosti, takže tam skutečně jezdí lidé de facto z celé republiky, nenechává se to jenom na těch IVF centrech, a je to vlastně to nejsnažší vyšetření, které můžete udělat v rámci toho páru, je to vlastně to nejrychlejší vyšetření, které je, a pak můžeme vlastně pokračovat dál. No, co se týká toho, jak tady bylo řečeno, no, že jako sami a tak dál, to jsme zase zpátky vlastně jakoby u té podobě. Co vy jste si tam vykládali, ale... Zajímá, mě mrzí, že jsem tam s váma nebyl teda. My jsme taky točili 8-dílný seriál. No, a to vypadá, že to tam bylo daleko zajímavější, než co si říkáme teď tady, no. Ne, vůbec ne. Ne, že přichází ten problém, že skutečně... Ta plodnost klesá. Ta plodnost, řekněme, částečně klesá, ale... Ta nechuť být s nějakým partnerem nebo partnerkou je také velkým problémem. A nakonec ta masturbace vlastně se ukazuje jako... Jako matka moudrosti. Jako matka moudrosti, protože vlastně si to udělám, jak chci, jak dlouho chci a s kým chci. Ano. Že jo? A většinou se mám rád. Teď jak to říkáte, tak o tom uvažuju. Tak.
Jo, čili vlastně spějeme konany takový jako globální. Ano. No, ale druhá věc, tak ty muži jsou míň plodní, že jo? Muži jsou pravděpodobně méně plodní. A ale... ženy zase taky mají trošku problém, ne? To už jsme tady také, když jste byl teda někde jinde, že jo? My jsme si tady... Vy jste tam měl přednášku. Ano, děvčata mě oslovili. Mluvili jsme o fitoestrogenech, protože samozřejmě to je velký boom, že jo? Co to zase... je fito? Fitoestrogeny to jsou vlastně, když nemáte normální hormony a potřebujete to doplňovat, hlavně když jste v klimakteriu, což nás se netýká, že jo? No, takže... no, já jsem dávno přešlej, no. Ano. Ano. Nicméně zase jenom takový ten pohled na to... Je to jako v té krásné pohádce s Janem Verichem, víte, jak oni s tím vlastobudy Janem říkají přiměřeně, že jo? Ano, přiměřeně. Málo i moc je špatně a u těch hormonů to takhle platí. Takže nevím, jestli někteří z vás tady vědí, ale vlastně fitoestrogeny, soja, že jo, spousta žen to používá, doplňuje si tím vlastně ty estrogeny jako takové, ale vlastně ta první vyšetření, která se kdysi dělala asi před 120 lety, se dělala někde v Austrálii, protože se zjistilo, že nejvíce je v nějaké té červené jeteli a ve Vojtěžce, a když tamní krávy a ovce tady tohleto začaly žrát, tak najednou přestaly být plodné. Takže se ukázalo, že vlastně to vysoké procento vlastně těch, byť teda fitoestrogenů, může vést také k tomu, že zablokuje vlastně tu ovulaci. Tohle to srovnání s těma krávama, to byste mohl pěkně odskákat dneska. To vám řeknu, se ozvou zemědělci i feministky najednou. Mně ale bylo řečeno, že tady můžu opravdu říkat otevřeně. Můžete to, ano. No, ale důsledky si nesete taky sám. Tohle je úplně svobodný pořad a několik lidí už jsme pak nikdy neviděli. No. Co se tady tak děje? Ne, ale ještě mě řekněte, ano. S tím sexem mizerným. Já už teď o tom mluvím hanlivě, že jo. Jsem pochopil, že to je mimo dobu úplně. A že jenom blbečci na tom závislí jsou. Teď jsou ty děti ze zkumavek, jsou vajíčka někde sehnaný. Jako začíná z toho jako lékárna. Ano, ano, no. Je to tak. Surogátní matky, že jo, to znamená ty matky, co to odnosí a tak dále. No tam ano, taky to jsem koukal, to jsou problémy, ano, ona ano, pak řekne, že jim to nedá, nebo že chce víc prachu. Ano, ano, no, ano. To jste před vraždou. No. Ale ano. Tak tenhle souběh toho všeho, tady odložený vajíčka, nebo embrya mají, nebo... No, embrya nebo vajíčka, podle toho samozřejmě. Takže to člověk, vlastně důležitá je lednice dneska. Ano, mrazák. Velký mrazák, dobrý. Velký mrazák. Ten malej už by nemusel. Chcete velkou rodinu, tak si kupte velký mrazák. Ten malej by vám... Kolik chcete dětí? No, tak si vemte ještě tenhle box k tomu. Čili, ale teď ještě hrozí, že si to omylem dám ráno jako jogurt, ne? Nebo co? Vezmu trochu marmelády a co je to? To byl Vašek, idiota. No, to je katastrofa. Je to tak. A já jenom zase trošku na osvětlení, jak tady říkal pan Kraus vlastně o tom IVF, tak málo kdo zase ví, že vlastně v těch, řekněme, v těch 70. letech, k nám se to dostalo o něco později, asi v těch 80. ty původní vlastně diagnózy, proč se dělalo to umělé oplodnění, byly ty, že ty ženy byly po opakovaných odstraněních vejcovodů, protože měly opakovaná mimoděložní těhotenství. Aha. Takže vlastně jako nebylo, kudy by se teda ty spermie potkaly s těma vajíčkama. Takže když se na to podíváte, tehdy ta diagnóza byla jasná, a nyní je to vlastně všechno možné, včetně teda té mužské neplodnosti, protože se to prostě využívá až dokonce možná někdy abundantně, bych řekl tedy trošku navíc, že jo. Ale takže těch možností je plno? Těch možností je plno a to, co je velký problém, a s tím se kolegové, nejenom sexologové, ale hlavně gynekologové potkávají také, že některé ty mladé dívky přijdou a řeknou, no tak co, tak se nám to daří, tak půjdeme na IVF. Aha. Jo, to je jako, rozumíte, jak kdybyste měl záděru a oni řekli, no tak to nebudeme léčit, to vám usychneme rovnou ten prst. No, ale oni dneska už to k tomu spěje, že nechte si udělat ten prst novej. Jako. No, nebo nechte si udělat novej, ano, přesně tak. Jo, ale tak on ten celkový jaksi pohyb v té oblasti se mění, i ty vztahy se mění, že jo? Protože ty lidi už nechtějí mít tak pevný vztahy třeba tak brzo a tak dále, tak on je to pro mě na toho soužití, je to taková evoluce, ale třeba vy v rámci té vaší praxe, tak vidíte tam větší nápor těch problémů nebo mladých? No, samozřejmě, v každém případě, ano. Já dělám vlastně ještě navíc jakoby forenzní sexologii, dělám vlastně soudního znalce. A já si vzpomínám, já vždycky medikům vyprávím takové ty kazuistiky, že takové ty případy, protože oni si to nejlíp zapamatují. Volala mi nějaká státní zástupkyně, říká,
pane docente, musíte vyšetřit nějakou tady dívku. Ona je 7letá. Představte si, co udělala. Teď mi volali ze školy a šlo to přes OSPOD a tak dále. Dívka stála před tabulí, opřela se o ten stůl, sundala si kalhotky a zakřičela na nějakého toho Frantíka, tak mi ho tam vraz. No. A teď jako obrovský problém, co s tím, že jo? No, takže nic samozřejmě, že jo, tak jako nějak edukovat, ale je to velmi obtížné, tak prostě to někde viděla, že jo, viděla no, někde to na pornografii, že jo, a napodobovala to, co... Ty měli co vláčky, oni ano, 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 přesně tak, ano. No. Takže nevím, kam se řítím, ale vidíte, že to je prostě velmi složitá doba. No složitá, tak evoluce je vždycky zatížení pro ty starší větší, než pro ty, co ji jaksi aktivně nesou. Ale tak ten sex, ono tam s tím souvisí, že dneska už polovina těch orgánů mají ženy umělou, že jo? Si to nechají všechno udělat. Ano, dokonce kolegové motole dělali i vlastně dělohu, že jo? Prosím vás, když jste tak mluvil pozitivně o té onany, tam je zajímavý, a tam se nic nedělá, jako že by se prodávaly aspoň rukavice nebo něco. Ne, tam se nic nedělá, ale musím říct jednu velmi podstatnou věc. Nezavrhujme onanii. Ne, to nikdo nezavrhuje, ale že se to nepodporuje, no, jako ty ostatní obory. No. Jako my to podporujeme jo. To, ano, podporujeme to zvláště tedy v těch případech, kdy se jedná o sexuální devianty. Že jo? No tak to bude, aby neútočili. Aby neútočili, tak je to součást vlastně nějaké terapie, že? Takže tam naopak říkáme, dělejte to, že jo? Jenom prosím vás, pane Nováku, nedělejte to před školou, že jo? Dělejte to někde zavřené. No zase zavřený. Taky, on by má mohl říct, že si nemůžu před školou, mě to tam zrušuje, no tak já někoho napadnu, tak se musí říct, tak tady máš koutek takovej a tam jich může být víc takhle, že jo? Ano, může. No, může. Takový. Ano. Měla by tam být ruka třeba jako symbol, tady je to místo. A to mělo být na letištích a všude, že jo? Jseš nějakej přetížený, no tak si tadyhle jako... Máme záchody pro všechny pohlaví a tohle není pro nikoho tam, no. A mohlo by to být dokonce i pro muže a pro ženy, že jo? No nějaký symbol takový nenápadný a... Připomíná mi to jednu historku, kterou mi vyprávěl jeden kolega z psychiatrie z Bohnic. Byli tam dva pacienti. Jeden si velmi liboval v tom, že házel fekálie. Mm-hmm. A druhý chodil a masturboval a tedy ejakuloval všude, kde to šlo. Že? A došlo k takové velmi kuriózní situaci, protože ten, co byl defekovat, byl zavřený na toaletě, kde vytvářel ty své hodnoty. Ano. A on to vždycky potom takhle sáhnul, že? A tak jako to házel. Dělal performance výtvarný. Ano, dělal performance, ano. A zrovna v té chvíli, kdy ten druhý tam šel ejakulovat, tak jak ejakuloval, tak on současně ho prostě oblepil tím fekáliemi, takže byli oba dva velmi spokojení. 50-50. Vynikající terapie. Možná si řekli, celý život jsem tě hledal. Luděk Fiala! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek. A teďko na závěr ještě bych poprosil kapelu No Name o písničku. Ďakujem, že som, že si a že sme sami. Dobre vieš, kto som, jak to si a čo je s nami. Do sna nám ušlo zo pár ľudí. A zo sna sa vždy ťažko budí. A že sme spolu. Dobre vieš, kto som, jak to si, a že mám smolu. No poviažem ti obe ruky, keď spravíš to a bez záruky.
se na těba dívám, dívám, že s těmu zpívám, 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 že v těme bývám, a solo. Sa vždy ťažko budí. Sám snívam, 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 že sa na teba dívam, dívam, že s tebou zpívam, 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 že v tebe bývam. Sám snívam, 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 že sa na teba dívam, dívam, tebe bývám. Sám sníva, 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 že sa na teba dívám. Že s tebou zpívám, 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 že v tebe bývám. Krausových bývám.